Dobrý den, dámy a pánové. Od nápadu přes vývoj a testování jsme ušli značnou část cesty, která vedla až k prvnímu ostrému nasazení robota. Nyní se nacházíme na stavbě průmyslové haly, kde si ukážeme práci robota v reálných podmínkách stavby a technicky si přiblížíme celý proces robotického zdění. Rychlost, přesnost a neúnavnost. To jsou tři klíčové vlastnosti robota, který vznikl ve spolupráci s odborníky z ČVUT a Technologickou agenturou České republiky. Výkonnostně vyjízdí robot až 10 metrů čtverečního zdiva za hodinu. To znamená, že za stejnou dobu zvládne vyjízdit to, co pětičlenná zednická parta. Oproti zedníkovi se však neunaví, nepotřebuje přestávky a neovlivňuje ho nepříznivé počasí. Navíc může pracovat na více směn a dosáhne bezmála do 3 metrů. A příští rok dokonce na 3 metry, proto také nepotřebuje lešení. Dokáže tak zákazníkovi přinést nemalou úsporu a pomoci tak řešit problém s nedostatkem a kvalitou pracovních sil. Existují atributy vhodné stavby, které musí v současné chvíli projekt či stavba splňovat, aby mohlo dojít k nasazení robota. S dalším vývojem robotického zdění se však budou jednotlivé atributy eliminovat tak, aby se zvětšovala škála projektů, kde lze robota využít. Navíc dokážeme zákazníkům poskytnout takovou podporu, aby v případě potřeby mohlo dojít ke změně projektu a bylo možné robotické zdění využít. Hlavním atributem je typ a tloušťka zdiva. V této chvíli máme vyvinut první typ speciální robotické cihly. Jedná se o broušenou robotickou cihlu Poroterm 30 RR Profi Dryfix. Označení RR znamená tzv. Robot Ready cihlu. Tato cihla má tloušťku 30 cm a pevnost P10. Zdění probíhá za použití zdící pěny Poroterm Dryfix v souladu s technickými podklady. Co se týká tepelně izolačních vlastností, únosnosti, pevnosti, akustických parametrů a požární odolnosti, tak se robotická cihla nijak neliší od té klasické. Pouze má navíc speciální drážky na čelní straně, které slouží robotům k uchycení a manipulaci s cihlou. V následujících měsících pak plánujeme vývoj a výrobu dalších typů cihel, například v tloušťkách 24 a 19 cm uspůsobených pro robotické zdění. Další atribut již není zcela nutný, ale ideálně se pro robotické zdění hodí stavby větších rozsahů s dlouhými zdmi, jako jsou například průmyslové stavby či větší objekty občanské výstavby. Do budoucna se však počítá s využitím robota pro menší stavby, jako jsou například rodinné domy. K provozu robota je potřeba pouze elektřina a voda. Samozřejmostí je materiál a také připravenost stavby. Robot zdí na předem připravenou první řadu zdiva. Ta má totiž zásadní vliv na následnou přesnost zdění, která je v podání robota bezchybná. Jak poloha robota vzhledem k vyzdívané konstrukci, tak poloha palety s cihlami má své přesně určené místo. Pro zaměření robota slouží křížový laser a pomocí něj a svých čidel si poté robot hlídá rovinu zdí a další parametry, které jsou mu určeny operátorem. Po dokončení zaměřování si robot z čelní strany uchopí 2 cihly najednou, při následném pohybu na vrch či povrch cihly nanese zdící pěnu Dryfix ve 2 pruzích a uloží její cihly do stěny se strojovou přesností. Tento pohyb opakuje do chvíle, než mu dojdou cihly. V tom případě umístí přidavač novou paletu s cihlami na místo, kterému robot určí laserem. Případně, než se robot dostane do polohy maximálního dosahu. Díky své schopnosti samostatného pohybu podél vyzdívané stěny není třeba s robotem manipulovat. Robot se v tento okamžik zvedne pomocí hydraulického zařízení a podsune si základnu do další pozice. Následně pokračuje v dalším zdění. V případě nutnosti přesunu robota v rámci podlaží je součástí dodávky také elektrický paletovací vozík, díky kterého lze přesouvat jak robota, tak palety s cihlami. Rozměry robota jsou navíc uspůsobeny tak, aby zvládl projet standardním otvorem pro dveře šířky 80 cm. Tudíž nehrozí, že by se robot například zazdil v místnosti. Pro přesun mezi jednotlivými podlažími je potřeba využít jeřáb, na který lze robota zavěsit pomocí manipulačních bodů. V průběhu příštího roku bude k dispozici pro zákazníky 7 robotů. Roboti však nebudou na prodej, ale budou nabízeni zákazníkům formou služby včetně operátora, kdy si zákazník zaplatí za objem vyzděného zdiva. Robot komunikuje s obsluhou, tedy operátorem, pomocí tabletu a ke své práci potřebuje ještě jednoho přidavače, který zajišťuje přísun nových palet s cihlami a zajišťuje drobné práce, jako jsou cihelné dořezy a osazování kotvících stěnových spon při napojování stěn. Pokud máte právě vy projekt, který splňuje zmíněné atributy a chcete využít tuto revoluční metodu právě na vaší stavbě, tak neváhejte a nahrajte nám váš projekt do klientské VIM zóny. Případně kontaktujte náš technický tým.
Pro více informací také můžete navštívit web zdícirobot.cz. Věřím, že přicházíme se zcela novým řešením, které se na stavebním trhu ještě neobjevilo. Cílem bylo vyvinout robota tak, aby se z něj stalo běžné zařízení, které se bude každodenně používat na stavbách. Stojíme na prahu budoucnosti stavebnictví, kde hlavní směr bude udávat pokračující digitalizace. Jsme rádi, že právě Wienerberger se řadí mezi lídry na trhu i v oblasti inovací, digitalizace a robotizace.